Když má někdo narozeniny a oslavuje je doma nebo na zahradě, měl by každý poznat dveře, kudy se na narozeninovou párty jde. Nejčastěji podle balónků a proto jsem tady já, abych je nafoukl. Balónku, ty jsi poslední, tak nezlob. Podívej se, ty jsou hodní a ty bys si chtěl lítat? Balónku, nezlob, sem si vlez a já tě pověsím na místo. Kde je? Mám tě. A teď nemám žádný. Jak to bude dál? Uvidíte příště.